tam bude Čau, bombardino krokodýlo. Čau, bombardino krokodýlo. Ahoj, Emičko. No, čau, co chceš po mně? Proč mi voláš? Proč mi ty voláš? Ne, ty mi voláš, ty jsi Ty jak mi dáti. voláš. Ale ne, hlavně nesníš mi, doufám, že si nesníš telefon. No a možná trošku jo. Ale ne, potřebuji s tebou mluvit. A proč? Proč se jmenuješ bombardino krokodýlo? Protože jsem takový dobrý. No ale proč máš hlavu jak krokodýl a letadlo? Protože já jsem takový kouzelný, víš? Ale potřebuji, aby si neexistoval. A proč? Protože jsi blbec. Maminko. Čau, tum sahur. Proč se mnou nechce mluvit bombardino krokodýlo? Protože se asi naštval. Ale proč? Já potřebuji, aby neexistoval. No, to já taky. No tak, Já ho chci právě zbít. no ale prosím, tak ho zbíj s tou baseballčkou. Počkej, tak zavolej někomu jinému, teďka čau. Tak čau. Čau, balerina kapučína. Čau, potřebuji, aby si s tum sahur zabili toho bombardína krokodýla. A proč ho chcete zabít? Ty je debil. A proč? No, protože ho nenávidíme všichni. Já už jednou mám zbyl. No tak ho musíme zabít. Musíme. Tak- Třeba někomu jinému, třeba slonovi. Papa. Tak čau. Čau, lalila, rarila. Ahoj. No, potřebujeme zabít bombardíno krokodýlo. Já už ho jdu zabít. Jsi dost vysoký a Ano. máš kaktus na sobě, tak to je dobrý. Ano. Tak, Aha, zase mám velký nohy. tak jo, tak ho skopeme. Jo, tak čau. Zavolej někomu jinému pro Tak jo, tak čau. Čau. A půjdeme všichni do toho. OK. Čau. Čau. Čau, tralala. Čau. Potřebuji, aby jsme zabili z toho bombardína krokodýla z balerina kapučína, tum sahur a lalila rarila. Dobře. Tak jo. Tak já ho zkousnu. Zavolej Jo. někomu dalšímu, Tak pokud jo. tam bude. Čau. Tak čau. Čau, šimpanziny, bananiny. Čau. Potřebujeme zabít bombardína krokodýla. Já vím s kým. Zavolej někomu dalšímu. Já ho tady splákám, jo? Tak čau. Čau. Čau, frigo kamelo. Čau. Dneska na mě budete jezdit, že jo? Ne, dneska jdeme zabít bombardíno No, krokodýla. tak čau. Zavolej někomu jinému. Tak čau. Čau, ta. No, ty máš hrozně velký to jméno. Jo, musí, já ne, musíš zabít bombardino krokodýlo, zavolej někomu jinému. Tak jo. Čau, brbr patapim, jdeme zabít bombardíno krokodýlo. Dobře, běž někomu jinému zavolá, čau. Čau. Čau, bombardíno krokodýlo, teď jdeme zabít. Čau.